Pojďme se zase krátce podívat na srovnání, které já jsem víceméně zmiňoval, když oba dva borci nastupovali. Kristián starší, nicméně co se týká profesionálního MMA, zase méně zkušený. Je to jeho premiéra v profesionálech. A tak jsem zvědavý, jestli třeba Dominik to nebude chtít táhnout do těch pozdějších kol. Dámy a páni, sledujete RFA 15 v Bratislave, a.k.a. Noc velkolepých nastupověk. Pojďme si představit našich borcov. Tento zápas bude rozhodovat Tomáš Kohout. A v modrom rohu, 28 rokov, 171 cm, premiéra v profesionálnom MMA pod trénermi Kamil Cibinski, Robert Mikeš, Rodion Kertanti za Chaos Gym Bratislava a Slovensko, Kristián Nguyen! Červený roh. 20 rokov, 172 cm, 3 výhry, 1 porážka. Pod trenérmi Dávid Kedžuch, Iliáš Kondrič, Marius Radsievský, za Pit Gym Levoča, OFA, Shark Top Team a Slovensko, Dominik El Diablo Toporcer. Poďme na to. Presne tak, poďme na to. Nguyen versus Toporcer, vyhrotený súboj. Premiéra pre Nguyena v profesionálnom svete MMA, piatý zápas, pardon, štyri zápasy má za sebou Dominik Toporcer. Poďme si to vychutnať. No a hnedka začíname z ostra. Kristián to skúsil otevřít kalfkikem, ktorý Dominik dokázal relatívne v pohode a s prehľadem čeknúť. Publikum nám poprvé za dnešní večer ožívá, už můžeme vidět i, že skandujou a ženou oba dvorce dopředu. Kristián zkusil teďka pěkně přeskočit se zadní. A divoká výměna. Tak jako jsme to avizovali od začátku, je to tu. Dominik dokázal krásně chytit bodylock a přetavit ho v nádherný takedown. Nicméně tady můžete si všimnout, že Kristián už chce vstávat a oproti předešlému zápasu už vidíme mnohem větší zkušenost a aktivitu. A Dominik zase proti tomu krásně dokázal zareagovat a odtáhnout si Kristiána pryč od pletiva, aby o něj nemohl stávat. No a Kristián to zase dokázal otočit a dostat se k tomu pletivu zpět. Všimněte si, jak o něj hnedka vstává. No a Dominik Toporcer po vzoru Johna Jonese, těžký váze v UFC, nasazuje gilotinu a nevypadá vůbec špatně. A je tu konec. Expresné ukončení Dominika Toporcera. Úplně originál. Tak, takhle to Kristián si asi svoji profesionální premiéru nepředstavoval. Obrovské emoce. Nicméně tohle z toho opravdu Dominikovi vyšlo nádherně. Dominik Toporcer, který se stává vítězem tohoto zápasu po pár sekundách. Obrovské zklamanie u jeho supera. Uf. No, tak samozřejmě, když prohrajete takhle zápas za pár vteřin, tak je to vždycky jako nešťastný trochu. Možná už tam Kristián dohadoval odvetu. No, dle mýho názoru teďka odveta úplně není na stole, protože de facto Dominik vyhrál za pár vteřin. Je to len... A jako není to titulový zápas, není to zápas, kde by šlo úplně o všechno a Kristián trošku teďka asi ví, jak se cítil Cyril Gane, protože ten taky prohrál hnedka v prvním kole na tu samou techniku. Pojďme se na ní podívat, jestli nám režie nabídne, jak se do toho Dominik dokázal dostat, protože jak jsem zmiňoval, Kristián nádherně se snažil zareagovat a vstát. To jsou ale krásné športové momenty, prepáč, že ti do toho skáčem. Obrovský rešpekt a úcta každého bojovníka, vždy jsou na místě a toto je tři bodky besov, krásný športový moment za mě. No, jednoznačně.
No, Kristián tam byl dobře připravený, chtěl hnedka vstát a bohužel pro něj tam nechal bradu nahoře a to Forcer to dokázal hned využít a chytnout to na čisto. Já doufám, že nám tohle režie dokáže nabídnout. Zajímalo by mě, jestli to Forcer měl chycený na čisto přes krk nebo přes ruku. Uvidíme o malou chvíločku, toto bylo Rešpekt priamo v prenose. Poďme si teraz ale vypočuť najskôr oficiálne vyhlásenie tohto súboja. Dámy a páni, víťazom sa stáva v prvej minúte a dvoch sekundách na gilotínu Červený roh Dominik El Diablo Toporce. Trvalo. Dominik Toporcer na gilotínu ukončil Kristiana Nguyena, ukončil jeho premiérový zápas v profesionálnom svete MMA. A ešte po tom, čo sám teraz Dominik spracováva emócie, si vypočujeme o malú chvíľočku s ním rozhovor. Dominik, gratulujem ti k výhre. Potvrdil si svoje miesto. Povedz nám, prípada do úvahy aj prípadná odveta, alebo máš niekoho v hľadáčiku, s kým by si sa tu chcel stretnúť? Ja samozrejme chápem kickové emócie, tie som nebol nadšený, keď som 2.12. v Košiciach prehral svoj profi zápas. Takisto som proste bol mal nervy, ale trilógia nepripadá do úvahy. Mám jednu výhru v amatéroch, teraz profi je to 2-0, čo viac. Gratulujeme ti, predviedol si krásny výkon a my pokračujeme po Dominikovom príhovore ešte ďalej. Ešte samozrejme na záver ďakovačka, ako vždy. Chcel by som tu poďakovať svojim koučom, ktorí sú tu. Miško Zátorský, môj strýko, Ďoďo a samozrejme môj head coach Dávid Kečuch. Aj mi mikrofón, hore. Aj samozrejme ostatným Hiliovi Škondričovi, Marius Radziševský, ktorý takisto ma pripravoval na ten zápas. Takže ďakujem a samozrejme vám, Bratislava. Sice som na nepriateľskej pôde, ale ďakujem, ste skvelí. Os. Gratulujeme a pokračujeme v programe na Vojo Live.